Technologické poradenství. Potřebujete ho, anebo se bez něj obejdete? Ahoj, já jsem Michal Zíma, v Blueghostu vedu tým vývojářů a analytiků a dneska se společně podíváme na poradenství v oblasti vývoje webových aplikací. Technologické poradenství má poměrně široký záběr. Obecně ale lze říci, že je tu proto, aby vy, jakožto znalec svého biznisu, jste se mohli věnovat právě jemu a najmout si člověka, který za vás vyřeší složitou webovou aplikaci, kterou pro svůj biznis potřebujete. Poradenství je tedy vhodné pro všechny, kdo chtějí, aby vývoj aplikace dopadl dobře a zároveň nemají dostatek času, aby buď dohlíželi na celý vývoj, anebo procesu vývoje porozuměli. Je to v podstatě stejné, jako když stavíte dům. Máte stavební firmu, která stavbu provádí, a stavební dozor, který ví jak na to a dohlíží, aby celá stavba probíhala správně. První, co budete konzultovat, jsou technologie. Řešíte hlavně rizika se zvolenou technologií, případně vybíráte technologii vhodnou pro vaši aplikaci podle zadání, zaměření, případně dalších důležitých faktorů. Toto téma jsme již jednou rozebírali v typu jak zvolit technologii při tvorbě webové aplikace. Odkaz najdete pod videem. Často opomíjenou součástí webových aplikací je návrh jejich zabezpečení. Moderní frameworky toto řeší a v podstatě se stačí držet jejich doporučení. To znamená, že když vývojáři dodržují doporučení frameworku, máte zajištěnou bezpečnost na úrovni kódu. Je ale potřeba přemýšlet i nad tím, kde vaše aplikace poběží. Zaměřte se na infrastrukturu jako celek. To znamená, jak aplikační server, tak databázový server, případně pokud máte cloudové řešení. Dá se vám to složité? Samozřejmě, konzultant vám s tímto také poradí. Dále je třeba řešit systémovou architekturu. Představte si to jako kostru celé aplikace, kterou když špatně navrhnete, může vám celý projekt spadnout jako domeček z karet. Konzultant by ideálně měl tuto architekturu připravovat ve spolupráci s vámi jako zadavatelem a zároveň vývojáři, kteří na tom budou pracovat. Výstupem většinou bývá popis, specifikace nebo nějaká forma předimplementační analýzy. V rámci poradenství je také důležité, že konzultant má zkušenosti s propojováním různých systémů a dokáže vám poradit v konkrétním případě. Tedy navrhne fungující propojení pro vaše potřeby, zhodnotí kritická data, podívá se na přenášené objemy dat tak, aby vše probíhalo rychle a spolehlivě. Dokáže vám také poradit, která data se mají přenášet a jakým směrem. Při správném návrhu propojení je možné ušetřit značnou část budžetu. A to hlavně z důvodu, že propojky bývají drahé a pokud se něco nedomyslí na začátku a musí se předělávat, je to složité. Návrh a řešení integrací vašeho systému s dalšími systémy je kapitola sama pro sebe a budeme se jí věnovat v nějakém z dalších typů. Když je aplikace připravena, musíte ještě otestovat, zda plní vaše cíle. S tím vám také může pomoci konzultant, protože celou aplikaci zná a hlavně ví, jaký má účel. Může tedy navrhnout správné testování, anebo přímo první iteraci provést sám. Tak jo, to byl můj dnešní tip. Pojďme si to v rychlosti shrnout. Proč nezapomínat na technologické poradenství? Pomůže vám s nastavením správných technologií. Zajistí, že aplikace bude bezpečná. Vytvoří architektonický návrh aplikace. Navrhne funkční propojení s ostatními systémy. Otestuje aplikaci, zda plní biznisové cíle. Pokud i vy právě řešíte vývoj aplikace a nechcete na ní zapomenout, ozvěte se nám. V rámci konzultací s vámi vše probereme a navrhneme nejlepší řešení nebo změny, které povedou k lepšímu cíli. A pro další tipy běžte na tips.blueghost.cz. Blueghost plní vaše digitální cíle.